Dobrý večer, dámy a pánové, já bych chtěl nejdříve poděkovat tady Pražské škole alternativ za pozvání jednak a jednak za to, že vůbec dělá takovýto cyklus, protože si myslím, že to potřeba se zabývat deprivatizací a prostě novými commons a tak dále. Abych přistoupil k tomu tématu, já bych to nejraději rozdělil nějaké tři velmi stručné, pokud možno části, to znamená nějakou minulost, přítomnost a budoucnost v českém vodárenství, kde v té minulosti bych chtěl krátce říci, jak vlastně vůbec té privatizaci u nás došlo, proč je v tom takový chaos a jaké jsou tam zájmy. V té přítomnosti bych se soustředil na tu naši obec, na to naše město, kde bych řekl, jak to tam, v jakém stavu jsme to vlastně zdědili po minulých vedeních a co jsme se snažili udělat pro to, aby občané měli kontrolu nad tím, jaké je výše stočného, jaké budou investice, co se bude dokanalizovávat a tak dále. A v té budoucnosti jenom krátce se zmínil, kam bychom chtěli jít dál a kam si myslím, ale to řejmě, když tady padlo na tom prvním základním přednášce, kde jsem tedy nebyl, co by mělo být společné a co ne, takže tomu se nebudu dále vynat. Takže v té... Co vyjdeme do času? Taky jsem chtěl požádat moderátora, aby mě když tak uřízl, protože nevím, kdy mám skončit. Takže u té minulosti. My jsme tu vlastně za minulého režimu získali nebo měli všechen tento majetek vodárenský mimo jiného majetku společný, státní. Stát vlastně v roce 1992-1993 udělal podle mě rozumný krok a to znamená, že předal prostě kanály, čistírny, zdroje pitné vody, vrty a tak dále obcím. Ty obce, některé z nich si to provozovali sami, skutečně v malém, lokalizované podobě, měli lokální vrt, tam si dodávali vodu svým občanům, což byla většinou nejlevnější a jakoby taková asi dlouhodobě nejudržitelnější podoba, ale to se příliš nerozšířilo a většina, především větších měst a i menších obcí se združila a ten vodárenský monopol vlastně svěřila nějakým akciovým společnostem, které tady měly určité pojistky proti privatizaci, proti nějakému zneužití a byly vlastně výhradně vlastněny, nebo téměř výhradně vlastněny těmi obcemi. Ty obce si určovaly, co se bude v těch takzvaných bacích, já jsem často bak, vodovody a kanalizaci, dít, co se bude, kam se bude investovat, jak bude vysoká výše vodného, stočného, co, prostě kde se bude prioritně, co nového stavět, jestli se budou dělat nějaká záložní zdroje pitné vody a tak dále. V tomto to myslím bylo poměrně povedené, tyto vaky měly své výhody proti tomu zcela delokalizovanému řešení, kdy skutečně má každá obec svou malinkou čističku a svůj jeden zvrt. A to sice především to například, co mně přijde jako výhoda, nemusí to každému přijít jako výhoda, a to je solidární cena, kdy vlastně velká města, která se zapojená v těch vacích, třeba Kladno, tím, že mají výrazně nižší náklady na jeden dodaný metr té pitné vody i odvedené vody, než třeba malá vesnička, která prostě, kde ty fixní náklady na tu infrastrukturu jsou výrazně vyšší, tak vlastně do určité míry dotují ty jakoby znevýhodněné venkovské oblasti. Takže to může být samozřejmě někým jako nevýhoda zase, že prostě někdo na někoho doplácí zbytečně a že to trošku pokřivuje tu cenu, protože to jako neinspiruje k hledání nějakých lepších lokálních řešení, nějakých inovativnějších čistíren a tak dále, protože prostě se na té malé vesnici postaví velká čistička nebo se odvede někam strašně daleko ta odpadní voda, protože prostě se to zaplatí z toho společného, tak co by se řešilo. Takže samozřejmě všechno má své plusy i mínusy. Další věc je, že v těch větších celcích se samozřejmě dají dělat větší a plánovat větší a společné prostě nějaké aktivity, takže se dá třeba udělat jedna čistírna pro tři související vesnice, což pokud každý si to spravuje sám, tak je mnohem obtížnější. Další výhoda je třeba to, že když je velká havárie nebo třeba začíná vysychat nějaký vodní zdroj, tak v tom celém systému samozřejmě je mnohem jednodušší zajistit redundanci nebo dodatečné peníze na nějaké ty velké akce. No tak toto vypadalo v těch 90. letech, celkem to fungovalo, cena vody se sice výrazně i to stočnost se zvyšovala, nicméně bylo to v podstatě pod kontrolou těch obcí a ve většině případů ty volené reprezentace se snažily víceméně udržet tu cenu tak, aby ty občané nebyli nespokojení a snažili se investovat, snažili se dokanalizovávat ta města a tak dále. Bohužel po tom, co se zprivatizovala velká část české ekonomiky, tak transnacionální kapitál samozřejmě hledal další žírná pole a jedno z těch žírných polí bylo
právě vodárenství, protože to by třeba určitě tady viděl lépe kolega, tak například tyto vodárenské transnacionální společnosti se velice rádi jakoby uchycují v rozvojových zemích, nebo v zemích globálního jihu, kde je ještě menší regulace než u nás, a kde samozřejmě mají úplně volnou ruku, mohou si tam v podstatě dělat, co chtějí. Takže u nás se snažili tyto společnosti, jedná se přesně o Vivendi a Anglian Water, zprivatizovat nebo aspoň získat pod kontrolu tyto společnosti. To se jim bohužel s různými přesvědčovacími metodami, zákulisními, méně zákulisními, podařilo a došlo v podstatě u velké části těch vodárenských společností, těch VAKů, k tomu, že buď byly akcie těch měst prodány nakonec těmto společnostem a ty si to provozovali sami, měli ovšem potom odpovědnost za ten majetek, za ty trubky, za ty kanály, za ty čistírny a tak dále. A nebo, což já považuji za horší případ, zůstala tato vlastnická společnost těm obcím, ale ten majetek byl dlouhodobě pronajat třeba na 20 plus 20 let, nebo na 30 let, nebo na 40 let těmto společnostem. A ty začaly provozovat, a to znamená dodávat vodu a čistit vodu pro občany. S tím se dá krásně vysledovat, tady mám jeden takový graf, jak se začalo, to se stalo například u nás v roce 2003. Tady je krásně vidět, jak se vyvíjí třeba zisky těch společností, protože VKM je společnost, kterou vlastní obce, Kladno, Obmělník, Nové Strašecí a tak dále. A SVAS je Středočeské vodárny, akciová společnost, kterou vlastní Veolia, která provozuje ten majetek náš, jakoby těch obcí. Tady vidíte, že prostě oni si od toho roku 2005 zhruba do současnosti kumulovaný zisk mají 500 milionů. A ta vlastní vodárenská společnost, která by vlastně měla třeba i do toho majetku investovat, nejenom ho opravovat, ale i stavět nové kanály a tak dále, tak ta má ten kumulovaný zisk, myslím, necelých 100 milionů za celou tu dobu. Je tam vidět, že i ten roční zisk je prostě výrazně vyšší. Ne 100 milionů, ale 30 milionů. Ten roční zisk je výrazně vyšší, několikanásobně vyšší. Takže tady z toho je vidět, že prostě ta privatizace se podařila, že ať už tou či onou formou, minimálně tou formou kontroly nad tím majetkem. Nemuselo to být vždy skutečně převod vlastnického práva, ale prostě tím, že mají smlouvu na 20-30 let, tak se nedá nic dělat. No a my, abych ukončil tuto sekci, dal by se o tom mluvit asi celý den, protože tam byly různé netransparentní společnosti, která skupovaly vlastně hlasovací práva od těch obcí a na valných hromadách potom hlasovali pro úplně jiná řešení, než předtím nabízeli a tak dále, to by bylo na dlouho, takže to ukončila a dostal by se k tomu Novému Strašecí. U nás byla paradoxně situace ještě mnohem složitější než jinde, protože u nás vlastně, když tady podíváte, tak u nás my jsme jakoby město v minulosti nevložili všechny ten majetek do toho VAKu, ale velká část toho majetku zůstala městu. Jo, celkem za 130 milionů korun v kanále, jakoby v té stokové složce, čistí na obchodní vod a kanály a zhruba 30 milionů ve vodě, to už tak ukážu potom později. A stalo se tam to, že vlastně Středočeské vodárny, to chapadlo té Veolie provozovalo jak tu část, která byla toho VKM, která byla vložena v tom roce 92, to z půl kanalizace to byla 1/3, ale bez čistírny, takže vlastně jenom pár trubek po městě. A u vodárny to byla jeden vodojem a druhý ne, a část zase trubek po městě. A ten zbytek byl města. A nikdo vlastně nevěděl, až my jsme se to dozvěděli analýzou různých smluv, že oni provozují veškerý tyto infrastrukturní jakoby složky bez smlouvy a neplatí nájemné. Takže oni vlastně si vybírali vodné, vybírali si stočné od lidí a neplatili městu na jeho majetek ani korunu. A další věc je, že tedy my, když třeba nastala havárie, třeba se rozbilo čerpadlo, tak my jsme na našem majetku museli, zase ze zákona o kanalizaci, aby to fungovalo, jsme tam samozřejmě museli to čerpadlo dát, takže tam byla taková legrační situace, že se rozbilo právě čerpadlo a my jsme ho vlastně si ho pronajali od těch středočeských vodáren a platili jsme za něj nájem a oni si krz něj pouštili ty své splašky, čistili a za něj si vybírali stočné od těch lidí. Takže my, když jsme tohleto zjistili, tak první krok, co bylo, když jsme to analyzovali, což trvalo dlouho, protože to bylo skutečně nesmírně složité, tak jsme vlastně převzali od Veolie ten náš majetek. Vlastně v podstatě jsme jim řekli, vy to provozujete nelegálně, jděte pryč. Dál jsme se s nimi nebavili a svěřili jsme provozování městské společnosti, která je 100% vlastně na městem,
a kde vidí prostě to, kde se prostě třeba ceny vodného stočného projednávají na zastupitelstvu, stanovuje zastupitelstvo, takže přes občany, samozřejmě mají občané mnohem lepší přístup k těm informacím, jak se ta cena vodného stočného skládá, to se pravidelně o to informuje na každém zastupitelstvu. Mimo jiné také už hned první rok, vlastně, když jsme v listopadu převzali čistým odpadní vod, tak z nuly se nájem pro město zvýšil na 1,8 milionů, z které se budou obnovovat a stavět nové kanalizace a ještě se občanům těm, kteří mají to štěstí, co jsem třeba já, že jsou na té městské kanalizace, tak mají o korunu v tuto chvíli nižší stočné. A v tomto roce, protože se stočné zvýší na té druhé části, kterou provozuje si dál Veolie, tak se ten rozdíl bude zvětšovat, což samozřejmě taky nebude působit moc dobře na občany, že jeden takový z našich nátlakových prostředků, jak se pokusit získat i tu druhou část té kanalizace. No a ještě další legrace je u vody. Tam máme tedy jako město jenom třetinu majetku a dvě třetiny je bylo vloženo do VKM a to provozuje tedy legálně ta středočeské vodárny, ta Veolie. Ale tu naši část provozují od roku 2009 tedy již na základě smlouvy. Ovšem ta smlouva stanovuje nájem na výši 100 korun ročně. Takže majetek za 30 milionů, kterým vynáší zhruba 1,5 2 až 2 miliony obratu, to znamená 200 tisíc zisku, tak platí městu 100 korun. A samozřejmě z těch 100 korun bychom zase měli akumulovat nějaký fond na obnovu a rozvoj. Měli bychom prostě z toho provádět i podle smlouvy technické zhodnocení a tak dále. A před tím rokem 2009 tam nešlo také vůbec nic a vlastně si to provozovali taktéž úplně bez smlouvy zadarmo. Takže takhle to asi vypadá privatizace. Ta deprivatizace je skutečně bohužel jenom částečná, týká se v podstatě jenom toho majetku města a to ještě jenom v těch kanalizacích, protože u té vody ta smlouva platí, tu podepsal minulý starosta z roku 2009 a bohužel po roce právních analýz a velkých debat se nám ji nepodařilo ještě vypovědět, že je to smlouva na dobu určitou a není v ní prostě mechanismus, který by umožnil výpověď a ani podle jakoby všech právníků ji v podstatě nelze vypovědět. Takže tam se pořád snažíme ještě, než to půjde k soudu, se nějak dohodnout, aby prostě se ta smlouva zrušila z obou stran. Další věc je, že jsme tady zažalovali vlastně s vás tu Veoli o 5 milionů korun za bezdůvodné obohacení, protože oni provozovali ten majetek, vybírali si od občanů peníze, ale netvořil žádný fond nic. Takže to by mohl být potom také, pokud nám to soud přiškne, tak by to samozřejmě bylo dobré a takový závdavek na výstavbu nových kanalizací. No, já nevím, jaký mám čas. Dobrý. Takže to by asi bylo k tomu, jak to vypadá dál. My jsme samozřejmě se snažili, protože my tam v té radě města máme různé motivy. Já třeba bych například chtěl, aby tyto záležitosti provozovalo město, prostřednictvím té společnosti, aby měli občané tím kontrolu, aby se pravidelně informovali, aby třeba participovali na tom, jakoby, aby se zúčastnili rozhodování třeba o tom, kolik se má platit nájemného městu na ty budoucí investice a o to se samozřejmě máte v tuto chvíli vyšší stočné nebo vodné. Takže tam je to i rozhodování časové, jestli si budeme spořit do budoucna více, jakoby, nebo z toho třeba některé města z toho financují jiné věci, chodníky a tak dále, z toho, což mi nepřijde úplně ideální. My na to máme jakoby fond, který je vyložený jenom na tu vodárenskou infrastrukturu nebo kanalizační, ale prostě je to legitimní se těch občanů ptát, my se ptáme zatím jenom takovým jakoby neformálním způsobem anketami a tak, co upřednostní, jestli udržení ceny vody nebo nějaké lepší investice a rychlejší dokanalizování města, protože nemáme město ještě ani dokanalizováno. Takže to je jakoby má představa. Samozřejmě představa některých dalších jiných radních koaličních partnerů je ta hlavně získat evropské dotace a dokanalizovat to město. A to nelze ve chvíli, kdy tam máte takovéto složitosti s dlouhodobými smlouvami, protože Evropská unie prostě do takového města nedá žádné dotace. Takže jim jde hlavně o to, aby se dostaly ty dotace, aby se to dostavilo, aby bylo všechno v pořádku. Jim jde o takový ten dlouhodobý cíl, prostě, aby ty občané měli větší možnosti. Snažili jsme se o dohodu s tím, jak s tou vlastnickou společností, kterou také vlastně spolu vlastníme s tím vodárnami Kladno Mělník, tak s tou Veolí. Rok jsme s nimi jednali o tom, aby nám, že jakoby uděláme výměnu, že my jim dáme vodárenskou infrastrukturu, kterou máme menšinu a která je pod smlouvou, stejně jakoby to moc nenaděláme prozatím. A oni nám dají ten zbytek té kanalizace a tu si budeme provozovat komplet celou a bude naprosto jasné, kdo má co a jak kdo provozuje co a jak kdo hospodaří a tak dále. A
Ale to oni samozřejmě po roce jednání a potom, co na to několikrát kývli a podepsali předběžné různé dohody a to, tak potom na valné hromadě to samozřejmě namítli. Takže my teď musíme jít tou cestou, že nebudeme mít žádné dotace, budeme si všechno stavět ze svého, z toho, co se vybere od těch občanů. Tam se samozřejmě budeme se ptát, kolik jsou ochotní v tom stočném platit na to dokonalizování, na ty nové investice a z úvěru. Takže bohužel jsme dopadli takto, ale je to pořád lepší, než se spojit s tím ďáblem a všechno mu dát, a si to spravuje sám, jak to navrhoval náš předminulý starosta, že proč bychom se o to měli starat, že je to starosta, nechce se starat. Takže tak to asi tak fungovalo. Nestarost. No a jenom tak pro zajímavost, že už asi čas končí, protože tak potom také diskuzi, tak stejná nebo podobná situace u nás je v teplárenství. My jsme vlastně až po roce fungování v radě prostě nám vylezli kostlici ze skříně, že tam věci, které jsme si mysleli, že jsou zprivatizovány, to znamená městské kotelny a prostě celé tepelné hospodářství, není zprivatizováno, ale jenom pronajato dlouhodobě. Takže, ale že si tam ten jakoby pronajímatel vlastně hospodaří po svém, na nic se neptá, staví si tam nové věci, mění si topné kanály, si kope přesídliště a tak dále. A prostě neptá se, co se s tím má dělat. Takže tam jsme nám podařilo po dalším půl roce z toho vyšoupnout z toho systému a to teplné hospodaření bude teď taky provozovat vlastně už městská společnost, kde také máme tu představu, že prostě s každou velkou investicí nebo nějakými racionalizačními opatřeními se zeptáme občanů, chcete teď platit na tom gigajoulu o 20 korun víc, aby jste třeba ušetřili v průběhu 5 let, nebo prostě teď to nemůžete a tady prostě do této kotelny se investovat nebude. A už nyní se nám povedlo vlastně snížit cenu tepla o víc než 40 korun na gigajoule, což jenom tím, že jsme snížili jako ty režijní náklady, které oni si tam počítali a to. Takže to prostě je, a je, tam jsou další ohromné možnosti a to teplo je ještě mnohem jakoby významnější než ta voda, protože v tom spotřebním koši těch obyvatel, hlavně těch chudších, což jsou ty, kteří bydlí v těch panelových domech, které jsou často vytápěné centrálně, tak mají prostě v tom ohromnou váhu v tom jejich spotřebním koši, takže každá koruna, kterou prostě se ušetří na tom gigajoulu, je dobrá. Takže asi tak jsem dodal k té deprivatizaci. Snažíme se deprivatizovat, co to jde najít.